Takže, Brečo, Ferdinand Bučina, fotograf to známý, jak se na to díváš ty na tu výstavu? A vůbec zná jeho dílo? V roce 2000 jsme nedávno zesnulý, zvěčnělým, bych řekl, starostou Javorníka Jankem Hozákem udělali první výstavu Ferdinanda Bučiny výročí založení obce Javorník, protože Bučina a Hornácko, to je v prvé řadě Javorník. Zajímavé je, že Ferdinand Bučina, který byl vynikající kameraman, nafotil během krátké doby 40. letech fotografie obce Javorník, které za protektorátu mohly vidět. Ta kniha byla součástí výbavy každé vlastenecké rodiny. Říkal mi Ivan Havel, když byl v Javorníku, že tu knihu měli doma, Karel Schwarzmer, že ji měli doma a tak dále. A po roce 48, když měla být kniha Vzpomínky na Javorník, tak ta byla už v matrici hotová a komunisty byla rozmetaná. Protože na těch fotografiích byly záběry samostatně pracujících rolníků, nebyly tam žádné JZD, kolchozy, nebyly tam traktory a taky tam byly lidé v kostele. A ta prostě ta kniha nemohla být, ačkoliv už byla v matrici. A já si myslím, že to jsou naprosto unikátní fotografie, které v podstatě předznamenaly to, co potom na vesnici jakoby tu sociální fotografii fotografoval třeba Jindřich Štrajk. Ale současně to má nějaký předobraz taky v kresbách a malbách malířů, kteří kdysi malovali Slovácko, což bylo v době, kdy neexistoval fotoaparát, mělo prostě jakousi dokumentární hodnotu, nebo kdy fotoaparát byl pouze výsadou některých lidí. A tady jsou opravdu mimořádně krásné fotografie, které ukazují vlastně to, že ten Bučina vzděláním a profesí kameraman tu fotografii bral jako svoji lásku, koníčka. Ty fotografie mají obrovskou sílu a v podstatě proti té první knize Lidé z Javorníka, která byla více inscenovaná, se mi zdálo, tak toto jsou opravdu autentické záběry z toho tvrdého života těch Javorníčů. A současně samozřejmě ukazuje taky dramatickou krajinu těch Javorníků. Já si myslím, že Bučina je velká osobnost, která by se měla nějakou významnou monografii připomenout a myslím si, že možná horňácké obce a podnikatele na Horňácku a firmy na Horňácku měli uvažovat o tom, jakým způsobem třeba vznik té kdysi zakázané knihy podpořit. Výstava je krásná. Připijím na zdraví Tomáše Rastovi vnukovi Ferdinanda Bučiny, který tu výstavu připravil. Tak děkuju, Brejte, děkuju.